Ahoj, tady je Andrej, já vás srdečně zdravím a vítám vás v Tyhraveonu na týden od 17.10. Zasedám k němu o jeden den později než normálně, snad to nevadí, já jsem se tady teď o víkendu věnoval tady svému novému příteli, draku ochránci, aby ho tu měl na svém trůnu jako ochranu. No, a tak jsem s ním strávil poměrně dost času, takže jsem neměl chvilku, fakt jsem neměl chvilku, dodělal jsem ho před chvílí. Neměl jsem chvilku na to, abych se pomalu došel vyčůrat, na to, že abych natočil Tyhraveonu. Tak, ale jsem tady. Mám tady připravené karty na ten nadcházející týden. I tak jsem Anděle Hvězdného Avalonu a Zlatý kartopát. Je možný, že v průběhu šáhnu i někam jinam. No, zajímavý bylo, než se pustím do výkladu, že když jsem tvořil svého xenomorfa, toho svého draka ochránce, tak mi chodila jedna pořád myšlenka dokola, to byly Vánoce. Říkám, to není možný, 17.10. podzim tady pomalu ještě není a já už myslím na Vánoce. A normálně mě to vytáhlo, můj xenomorf mě vytáhl do oby, protože mi chyběly nějaký propriety na něj. A skončil jsem v sekci Vánoce, no tak světe div se, koupil jsem si vánoční stromek, vánoční ozdoby, ale říkám, chodilo mi to během toho, co jsem ho tvořil. Říkám, asi si mám udělat prostě doma pohodu, klid, ne se potom někde před Vánocema honit, všechno schánit na poslední chvíli. Takže jsem vlastně rád, že tu všechno mám. Dokonce mi tu vánoční stromeček stojí. On teda nebude vidět, když vám na něj otočím kameru, protože vidíte možná špičku akorát, protože on je černý. Taky vidíte moji neustlanou postavu, že jsem před chvíli se vyhrabošil, říkám. Oh, neřekl bych, že budu točit Tyhraveon tak brzo. Tak, a když je řeč o xenomorfovi, tak samozřejmě se to dotýká i hodně ega. Možná, že ego je něco, co se tady bude teď zpracovávat od dnešního dne. Kdo ví? Uvidíme, jak se to vyvrbí. Jo? Já třeba, když tady teď sedím, tak mě tady takhle jako pobolívá na prsou. Ne, protože bych měl kašílek, ale protože cítím, jak to ego pracuje. Jo? Není to, že bych chtěl někomu nahánět strach. To je moje ochrana. To je můj přítel do dlouhých zimních večerů. To je můj společník, se kterým si můžu teď povídat. Tak, žádný strach, jo? Kdo mě má rád? Je hrozný, co? Jo, jo. No víte, co jsem si totiž říkal, jo? Když jsem sledoval hry o trůny, tak jako samozřejmě draci, paráda, všechno. Teď sleduju ten rod draka. A mě všichni ty draci přijdou strašně zranitelný. A já říkám, takový můj drak přeci není. Můj vnitřní drak není zranitelný. To je naopak velký ochránce. Takže možná proto jsem vlastně jakoby vybral toho xenomorfa. To není, že bych nepřemýšlel nad tím, jaký chci trůn. Jedna věc je, že se mi vždycky líbil Gigruv styl, jako ten, který vytvořil jakoby design to vetřelce. Líbil se mi jeho nábytek, když tady byla v Praze před lety výstava, tak jsem se šel na ní podívat. Já byl v sedmém jako nebi z té výstavy. A když jsem se přestěhoval sem do tohohle bytu, já ho tady prostě viděl. A říkám, jak já to jenom udělám. No, ale pak jsem na to jako pozapomněl, že jsem byl nemocný a tak. A teď jsem potřeboval a mám se zateplit vůdičku, tak jsem tady z toho trůnu vzadu strhnul deku, říkám, no. A kouká ti tady papun deko, tak co s tím uděláš? A tak jsem začal přemýšlet a pak mi napadlo, že k tomu celému trůnu dám ten xenomorfní ráz. Říkám, vždycky jsem ten nábytek chtěl, akorát nedostupný zboží jaksi, tak si ho vyrob, jsem si řekl. No a kdo by to byl řekl, že když mi přijde něco z oby, nějaký krabice, že se to dá takhle krásně použít. Na to bych dodělal ten svůj trůn. No, takže tak. Tak. Michel. Tak. Tak bude to vidět vůbec. Já to dám na druhou stranu. A možná tady, ano. Michel, pomíjivost, odevzdání se, obruč. Já teda tady dneska nemám po ruce Enron, že mi leží na tom na oltáři. Jak docílíš čistého záměru, takže budu jenom po paměti, jo? Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než ty. Obruč ale držet můžete spolu. Vše pomíjí i vztahy.
Já jsem s touhle kartou měl dlouho jakoby vnitřní problém, protože jsem říkal, a k čemu je vztah, ve kterém každý vidíme svět úplně jinak. To jsou samý dohady. No ale pak mi vlastně došlo při práci s touhle kartou, že je to o vzájemném respektu. Že ty dva světy mohou v klidu vedle sebe stát a nemusí nutně spolu bojovat. A protože jsou to energie nadcházejícího týdne, koukám, jestli nemám barvu akrylovou na dlaních. A protože jsou to energie nadcházejícího týdne a také je to nadčasový výklad, tak to zkusme jakoby vztáhnout obecněji, do té obecnější roviny, že v klidu náš vlastní svět může stát vedle světa druhých. My ten svět druhých lidí nemusíme nutně opravovat, nemusíme ho nutně moralizovat, nemusíme s ním nic dělat, a pokud zasahuje do našeho světa a není mi to příjemný, tak to jenom řeknu. Není mi příjemný tohle téma, o kterém hovoříš, protože to nemám v sobě vyřešený, pojďme se teď dohodnout, že o tom nebudeme mluvit. Třeba. Než jako kdyby začít útočit a jít do nějakého argumentování, kde argumentace skončí, protože dostatek argumentů nemám, pak to stočím do jiného jako faulu komunikačního. Vyberte si, jaký chcete, já je teda z hlavy neumím, neznám. Je, teď koukám, jak to sluníčko svítí do mé skříně. Nebo to je lampička? Ne, to je lampička, to není sluníčko. Taková, jako se pěkně zprovedu po svém bytě, se pěkně, jo, tak se tam ta kamera už neotočí. No nic, tak máte smůlu, no. A pěkně, mám už krásnou žlutou a červenou skříň. V té tmě tady, jo, krásně teď září. Tak, kdybyste chtěli přijít na karty, tak můžete. Skříň vám neukážu, protože jako kdyby v mém soukromí, no, tak. A kdo by chtěl vidět mýho kamaráda? Ale když jsme u toho, jo. Tak se podívejte pozorně na myši, ale jo. Počkejte, tady z té strany. Podívejte se na něj pozorně a co vidíte v prostředku té karty. To je přesně výjev toho xenomorfa tady, jo. Tadyhle má hlavu dvě oči, jo. Tadyhle mu teče něco a gás na odpusy, jo. Takže možná je to taky o spojení se svým vlastním ochráncem. Jo, že vlastně abych mohl být v klidu v tom světě, ve kterém teď jsem, ve kterém se ty světy takhle střetávají, prolínají, narážejí na sebe, tak možná mi dá pocit klidu, když mám nějakého svého vnitřního ochránce. A já pak nemusím nutně bojovat, protože za mnou stojí. Jako někde uvnitř to cítím, tu hlubokou jeho ochranu, a nemusím být v energii strachu. Takže je to vlastně trošičku i o jakýsi víře, ale tady to je spíš o odevzdání se. Jo, jakože odevzdávám se. Ne tomu druhému teď, ale tomu, co mě přesahuje. Vše pomíjí i vztahy. A přijmout konečnost vztahu může být nějakým způsobem osvobozující. Jo. Víc toho říkat nemám, vezmu zlatý kartopád. Je, a vytla kartička. Tak jo. Tak, stojíš na zemi, ono zase není věc. Stojíš na zemi, ptá se. Spokoj se s tím, co máš, a nežehrej. Tím si říkáš o větší nedostatek. Děkuj za vše, co máš. Více vděčnosti nikdy neuškodí. Pokora jedná. Ego plácá nesmysly. Tak, můžeme si to ověřit na tom mém příteli. Tak, kdo říkal brrr, to si tam nemohl dát hezčí věc. Kdo říkal, no tak jo, tak bude tady teď nahánět strach. Ego plácá nesmysly, pokora jedná. Pro mě to byl krásný tvořivý akt si ho vytvořit. Jo? Krásně jsem s ním byl v meditaci po dva dny. Jo, čistily se nějaký věci v pohodě. Když se budu dívat já na jiný umělecký dílo, jo, a nebude se mi pozdávat a budu ho kritizovat, nemyslím nějak kloudně, ale prostě protože ego plácá nesmysly, no tak
je vidět, jakou neochotu mám v tom přijmout sebevyjádření jiného člověka. Jo, a o tom je to. Více vděčnosti nikdy neuškodí. Ono jakoby je vděčnost i projevit za tvořivýho ducha. To je taky vděčnost. Pravdou je, že já jsem teď o vděčnosti někde hovořil, myslím, že na přechodu dokonce. Jakože pro mě je rozhodně lepší být v energii vděčnosti, než nějakého žehrání, nespokojenosti, hledání nějaký jiný cesty, snažší cesty. Ne, vděčnost, to je pro mě teď jako klíč. Ale jednoduchá karta. Tak co ještě? Nevím, chodí mi teď z ničeho nic o šuf. Transformativní tarot, to všem k němu si tady musím šáhnout pro knížku. To si přečteme. Jo. Tak, orákul chce vyjevit nějakou zprávu. A výzva. Taky to není moc úplně, jak je bílá takhle. Jo, nějaký rolník, sluníčko a déšť už přichází. Výzva. Pro mě je tahle karta novinkou. Někdy třeba jsou balíčky karet, které mám jako projitý, známy pomalu na spaměť, a jsou balíčky karet, které obsahují vždycky kartu, která je jakoby jakýmsi překvapením. Že jsem třeba ještě tu kartu nikdy nevytáhl, jako tuhle. Takže pojďme se potěšit kartou, kterou jsem nikdy ještě nevytáhl. Podobenství o farmáři a pšenici. Já se tady s dovolením opřu. Když jste nešťastní, znamená to, že věci nejdou podle vašich představ. Ale věci nikdy nemohou být podle vašich představ, protože to prostě nejde. Všechno má přirozený průběh, svou přirozenou podstatu. Lao Tse i nazývá Tao. Buddha mluví o dhamě. Mahavíra říká, že duchovno je podstatou věcí. Nic s tím nenaděláte. Oheň je žhavý a voda chladná. Moudrý člověk přijímá podstatu věcí a nijak se jí nebrání. Když necháváte věcem volný průběh, nevrhají stín a vy netrpíte. Pak je i smutek zářivý a má svou krásu. Neznamená to, že nebudete nikdy smutní. Smutek se dostaví, ale není váš nepřítel. Spřátelíte se s ním, protože víte, že patří k životu. Dokážete vnímat jeho vznešenou krásu a pochopíte, proč existuje a jaký má význam. Povím vám dávné podobenství, je to velmi starý příběh, protože za oněch časů Bůh ještě žil na zemi. Jednou za ním přišel starý farmář a řekl, ty jsi prý Bůh, který stvořil tento svět, ale já ti chci říct něco moc důležitého. Nejsi farmář a o mé práci nevíš vůbec nic. Měl by ses naučit alespoň základy. Bůh pravil. Takže co mi poradíš? A farmář na to, umožni mi, aby jeden rok šly věci podle mě a uvidíš, co se bude dít. Ze světa zmizí chudoba. Bůh souhlasil a dal farmářovi jeden rok. A ten chtěl samozřejmě jen to nejlepší počasí. Žádné bouřky, žádné vichry, nic, co by zničilo úrodu. Pořád bylo hezky a příjemně a farmář byl velmi šťastný. Pšenice krásně rostla a když chtěl slunce, svítilo slunce. Když potřeboval vláhu, pršelo jen tak, jak chtěl. Jeden rok bylo vše v pořádku, protože postup odpovídal logice. Ale když se začalo sklízet obilí, nebyla v klasech žádná zrna. Farmář to nechápal a zeptal se Boha, čím to je, co jsem udělal špatně? A Bůh odpověděl. Chyběla tomu výzva, střet a tření. Vyhýbal se všemu špatnému a proto jsou klasy prázdné. Růst vyžaduje určitou sílu a energii. Příroda potřebuje bouřky, hromy a blesky. Otřásají duší uvnitř pšeničných klasů. Je to nesmírně cenné podobenství. Kdybyste byli pořád jen šťastní a spokojení, ztratí štěstí svůj význam. Bude to, jako byste psali bílou křídou na bílé tabuli. Něco napíšete, ale nikdo to nebude schopný přečíst. Musíte psát na černou tabuli, aby písmena byla vidět. Noc je stejně potřeba jako den a dny smutku jsou stejně důležité jako dny radosti. Toto je pochopení. Jakmile pochopíte, uvolníte se a vaše relaxace je odevzdáním. Říkáte,
děj se vůle tvá. Ať děláš cokoliv, je to vždy správně. Jestli jsou dnes zapotřebí mraky, dej mi mraky. A neposlouchej mě, protože mé poznání je dostatečné. Nedostatečné. Co vím o životě a jeho tajemstvích? Neposlouchej mě. Jednej dál podle své vůle. A jak postupně stále víc vnímáte rytmus života, rytmus duality, rytmus polarit, přestanete žádat a nebudete si volit jen to, co se vám líbí. Tohle je ono tajemství. Žijte s ním a uvidíte krásy života. Žijte s tímto tajemstvím a náhle začnete žasnout. Uvědomíte si, jaká požehnání vám nabízí život, kolik úžasných věcí vám dává v každém okamžiku. No a je to něco jakoby podobného v tom, co jsem říkal na tom přechodu. Jakože jsem vděčný jakoby teď za všechno. No. Tak jo. Takže za mě dobrý. Nevím, co u vás. No, inspirace přišla. Jak s ní naložíte? Uvidíte třeba nějak. Třeba vypnete video. Všechny myšlenky se vám rozutečou. Tak jo, já to takhle nechám pro dnešek a budu se těšit příští týden. Doufám, že se nic nepokazí. Takhle, uvidíme se. Uvidíme-li se, dobře. Neuvidíme-li se, taky dobře. Jo? Tak se mějte pěkně. Pa, pa, pa. A nežehrejte na každou kapku, která vám spadne na nos. Tak pa.